První už je připraven Martin Isos, který svou práci obhájil v rámci oboru chemické inženýrství a bioinženýrství. Pojďme se podívat na jeho medailonek. Martinovi předseda komise při obhajobě řekl, že na něj jeho práce zapůsobila stejně jako věnec buštů čerstvě vytažený z udírny. Tak uvidíme, jaké emoce Martin vzbudí dneska. Rozlévání kapaliny po skloněné desce. Zní to banálně. Přesto však v 70. letech zjistili, že dle jejich tehdejšího chápání problematiky by se řeka nikdy neměla vylít z břehu a malou kuličku by nedokázal potopit ani Herakles. Mé jméno je tedy Martin Isos, jak jste slyšeli, a povím vám o důležitosti potůčku v chemickém průmyslu. V levé části slajdu vidíme v současnosti nejdůležitější separátor směsí průmyslu, takzvanou dělící kolonu, v pravé potom předmět mého studia. Potůček roztékající se po skloněné desce. Abychom pochopili, jaká je mezi nimi souvislost, musíme se podívat dovnitř do kolony. Jo, vevnitř v koloně je dnes takzvaná strukturovaná výplň. Je to toto, to co znáte z medailonku, je to to, co je tam na obrázku. Strukturovaná výplň je vlastně série skládaných plechů. Ty plechy jednotlivé se dají interpretovat jako soustava nakloněných desek. Když tedy poznáme, jak se roztéká kapalina po takové nakloněné desce, můžeme poznat, jak se roztéká po té sérii desek v koloně a jak se tam ta kapalina bude chovat v té koloně. Potom teda motivace další je jasná. Uspořit peníze přesnějším návrhem těch separátorů směsí. Co tedy víme o potůčku dneska? Lze to rozdělit na dvě hlavní části. První je takzvaný uniformní potůček, to je potůček, co se neroztéká, a to už je problém téměř vyřešený. Tam již od nějakých 60. let minulého století o něm víme velmi mnoho. Druhou je potom potůček roztékající se, a to je jiný problém. Tam ten dokážeme vcelku slušně numericky modelovat, ale ta numerická modelace je výpočetně drahá. Jako inženýr potřebuji nějakou levnou metodu, jak získat základní charakteristiky toho potůčku. A z pohledu dělení směsí je takovou nejzákladnější charakteristikou velikost plochy mezifázového rozhraní kapalina plyn toho roztékajícího se potůčku. Cílem mé práce tedy bylo zjistit tady tu velikost plochy mezifázového rozhraní. K tomu jsem se dostával v několika krocích. Nejdřív jsme prováděli měření, měřili jsme tu velikost plochy, pak jsme si na základě vyhodnocení experimentů dělali nějakou základní představu o tom, co se tam vlastně děje. V teorii jsme zjišťovali, jestli někdo už nedělal něco podobného, co bychom mohli použít. Odvozoval jsem tu jednoduchou metodu, porovnával jsem výsledky teoretické s výsledky experimentálními a momentálně ve svém studiu pokračuji v rámci doktorátu a rozšiřuji ten teoretický popis potůčku. Teďko, co jsme měřili? Měřili jsme tedy potůček roztékající se po desce a měřili jsme ho pomocí optické metody, takzvané light induced fluorescence. Ta je založena na tom, že my si do kapaliny rozpustíme reflexní barvivo, nasvítíme tu kapalinu a měříme intenzity světla, které ta kapalina vyzáří. Poté, jelikož na každém tom výstupu máme kalibrační celu, ve které známe vývoj tloušťky vrstvy kapaliny, tak dokážeme ty měřené intenzity světla přepočítat na lokální tloušťky filmu na desce. Měřili jsme, jak už jsem říkal, desku roztékající se po, teda měřili jsme potůček roztékající se po nakloněné desce. Měřili jsme se čtyřmi různými kapalinami, přičemž dvě byly silikonové oleje,
které tu desku smáčí perfektně, pak tam byla voda, která naopak smáčí velmi špatně ocel, a poté voda s přídavkem surfaktantů. Surfaktanty jsou nějaká povrchově aktivní činidla, můžeme si to představit jako jar, že jsme do toho kápli. Měřili jsme si různými průtoky kapaliny. Tady již vidíme výstup měření, je to fotografie, a v průběhu vyhodnocení experimentu bylo na každé té fotografii nutné najít desku s tím potůčkem, najít kalibrační celu, přepočítat, jak už jsem říkal, ty změřené intenzity světla na lokální tloušťky filmu, najít samotný potůček a vyhodnotit jeho vlastnosti, zejména tu velikost plochy mezifázového rozhraní. Ta měření probíhala v Německu na Technické univerzitě ve Freibergu, já jsem tu aparatu nenavrhoval, a když jsem tam přijel, tak ta měření zpracovával jeden doktorant, přibližně tempem 10 snímků za týden. Samotná měření jsou ale velmi rychlá. Není problém za den naměřit jednu datovou sadu pro jednu kapalinu, takže přibližně 300 snímků. Abych zmírnil tady ten nepoměr mezi rychlostí provádění experimentu a rychlostí jejich vyhodnocování, v rámci diplomové práce jsem psal software, který umožnil automatické vyhodnocení dat a vizualizaci dat přímo v laboratoři a potom umožňoval i ověření těch mých později odvozených teoretických modelů. Teď již k výsledkům experimentu. V levé části slajdu vidíme změřené velikosti ploch mezifázového rozhraní pro jednu kapalinu a všechny čtyři různé úhly sklopení desky. Můžeme vidět, že ta plocha roste se zvětšujícím se průtokem kapaliny a naopak klesá s tím, jak tu desku čím dál tím víc sklápíme. Pravá část slajdu je možná o něco zajímavější, je to porovnání pro jeden úhel sklopení desky a všechny čtyři kapaliny. Je vidět, že silikonové oleje, ty jsou v té horní části, ty se chovají velmi podobně oba. Voda se chová úplně jinak a když do vody přidáme to povrchově aktivní činidlo, tak naprosto změníme její chování zase. Teď již ale k teorii. Základ odvození té metody bylo převedení neznámého na známé. Neví se, v literatuře se ještě neřešil problém roztékání takhle po desce, ale již se řešil problém roztékání na rovné ploše a v čase. Takže já jsem vlastně jenom hledal, jak to známé převést na to, co jsem potřeboval. A ještě, abych si zúžil problematiku, tak jsem uvažoval pouze potůčky roztékající se po nějaké již existující vrstvě kapaliny. Ta deska jsem uvažoval s močinou. To L to ještě bude důležité, to je tloušťka vrstvy kapaliny, kterou jsem předpokládal na té desce. Tady již něco k té samotné odvozené metodě. Jak jsem říkal, uniformní potůček je již vyřešený problém. Takže já jsem odvodil metodu, jak vypočítat tvar fázového rozhraní v nějaké vzdálenosti od vrchu desky. A pak jsem řekl, že vlastně na nějakém malém okolí této vzdálenosti se ten potůček je uniformní. Tím, že je tam uniformní, tak to již známý problém, dokážem tu plochu spočítat. Když to sečtem tady ty malé příspěvky přes celou desku, tak získáme plochu toho výsledného rozlévajícího se potůčku. Tady již k výsledkům práce. Na grafu vidíme porovnání experimentálních dat s teoretickým modelem pro silikonové oleje, konkrétně pro jeden z nich. A teďko, proč jsou tady dvě křivky? Ta křivka přerušovaná, to je čistě vzaný ten model a všechny parametry byly buď doplněny z literatury nebo z experimentu. Zejména, jak jsem říkal, ta tloušťka vrstvy, pod které se potůček roztéká. Ta plná čára potom je, když jsem tu tloušťku vrstvy uvolnil jako volný parametr a snažil jsem se co nejlépe pomocí modelu proložit data. To, že si to velmi hezky odpovídá, jak těm datům, tak jednotlivě ty dvě hodnoty, tak ukazuje, že ta odvozená metoda je pro silikonové oleje použitelná. Tady již jsou poněkud méně hezké výsledky. Pro vodu v levé části, pro vodu se surfaktanty v pravé. U vody, když se v modelu uvolnil ještě jeden parametr, tak bylo dosaženo alespoň kvalitativní schody. U vody se surfaktanty potom už ani uvolnění dalších parametrů nepomohlo k tomu, aby si ta data trošku odpovídala s modelem. Pro vodu se surfaktanty je to vlastně nepoužitelná ta metoda. Takže abych svou práci nějak shrnul a zakončil, takže v prvním jsem prováděl měření. Změřil jsem, jak se to vlastně chová ta kapalina na desce. Následně jsem odvodil a navrhl metodu výpočtu velikosti plochy mezifázového rozhraní. Napsal jsem software, který umožňuje vyhodnocení experimentů přímo v laboratoři a umožňuje taky ověřit tu moji teoretickou část práce.
ten software se neustále ve Freibergu používá, pořád to tam s tím si hrají. A následně jsem z porovnání experimentu a teorie zjistil, že ta moje odvozená metoda je vhodná pro případ kapaliny, která se po daném materiálu roztéká perfektně, perfektně ji smáčí. V případě, že se ta kapalina roztéká pouze částečně, že ta smáčivost není perfektní, tak je to alespoň kvalitativní představa o tom, jak se to bude chovat. V případě, že se do té vody přidají surfaktanty, tak už o tom nedokážeme říct nic moc dalšího. Mimochodem, práce se s vlivem surfaktantů na kapaliny je jedno z velkých témat současné vědy. A v dalším teda, čím se budu zabývat dál, tak to je samozřejmě hledání nějakého popisu toho modelu pro případ, že ta voda ta kapalina úplně dokonale nesmáčí. Takže tímto bych vám poděkoval za pozornost a asi otevřel diskuzi. My taky děkujeme za skvělý uvedení do potůčku kapalin a předávám slovo rovnou porotě, jestli se chce na cokoliv zeptat. Musím ještě mluvit do tohoto. Ano, ano, stále. Poprosím vás všechny, abyste mluvili do mikrofonu a začíná pan profesor Šafařík. Pane inženýre, byl váš příspěvek velice zajímavý, ale mě zaujala ta věc porovnání teorie s praktickými výsledky experimentu. Myslím si, že důležitá část té teorie jsou termofyzikální vlastnosti té tekutiny. A o tom jste nám vůbec nic neřekl. Jedině viděl bych tam jako velice důležitou veličinu, a to je povrchové napětí. To je určitě závislé na teplotě. Není vyloučeno, že právě u té vody, kde jste měl rozhozená data, právě hrála teplota dost velkou roli. Bylo dobře, že jste tam někde uváděl velikosti nejistot. Jo? No a potom, a to je moje otázka, jestli jste se pokusil zahrnout ten vlnový charakter, který jsme viděli při tom stékání. No. To vlnění, tam v průběhu experimentu byl udržen prakticky laminární režim, takže tam jsme viděli laminární vlny, ale ty vlny, jejich vliv na samotnou velikost plochy mezifázového rozhraní, tam je důležité, jestli ještě funguje prezentace, jestli by mohla zachovat. Tam u těch vln, z pohledu plochy mezifázového rozhraní ty vlny nejsou tak důležité, protože ta šířka toho potůčku je řádově jiná než jeho výška. Jestli tam naskočí prezentace, tam je na jednom obrázku je vidět. Tak tady to nepotřebuje. Tady na tom obrázku vlastně je vidět skutečný profil toho potůčku, co jsem měřil. Takže pro mě z pohledu přestupu hmoty je důležitá ta plocha mezifázového rozhraní a ačkoliv je to nádherný matematický problém se s tím zabývat, s tím laminárním vlněním, tak já ho tady mohu zanedbat. Aniž. Právě to vlnění intenzifikuje ty procesy přenosu hmoty a ono dokonce, já jsem pracoval pouze s rovnou deskou a tady, když se třeba podíváme teda i z publika na ten výplň, na tu průmyslově používanou výplň, tak ta deska je vlastně, je na ní textura. Jo, což je přesně kvůli tomu, aby se tam vyvolávaly vlnky, aby se to promíchávalo, aby se to turbolizovalo, ten tok, i když tam teče tenký. Takže tady to je ještě velmi daleko od reálného použití pro výpočty v kolonách. Ale je to první krok, který je potřeba udělat. Děkujeme za skvělou odpověď. Kdo dál ještě se chce zeptat z poroty? Určitě máme čas. Martin Štum. Děkuju za prezentaci. Určitě jste analyzoval už příčiny těch odchylek pro tu vodu v rámci doktorského studia. Víte, jaký je důvod fyzikální, proč ten model nefunguje tak přesně pro vodu? Nebo ten model nefunguje, já tady zase skočím na slide. Se potřeba zahrnout do toho modelu, aby...
Ten model pro vodu nefunguje, protože se předpokládá buď dokonalá smáčivost, nebo existence toho filmu. Ty experimenty byly prováděny tak, že se neustále jsme se snažili udržovat tu desku smočenou. Což u silikonových olejů lze, ale u vody tam ta smáčivost, tím, že voda na oceli smáčí velmi špatně, tak v průběhu experimentu nešlo udržet ten film pod tou hladinou. Tady v případě, že existuje tady ten film, tak třeba povrchové napětí už nejedná jako brzdící síla roztékání, ale jedná jako urychlovací. Tam v závislosti na zakřivenosti rozhraní tam vzniká nějaká síla, která to naopak urychluje to roztékání. Kdežto u vody tím, že tady ještě není k dispozici nic, po čem by se to roztékalo, tak nejdřív tam musí vzniknout ten základní film a ta voda se roztéct aspoň trochu. Tady právě to, co já budu dělat dál v doktorské práci, tak je, že budu zavádět nějakou kritickou tloušťku filmu, která když je nižší, tak se to začne trhat a budu potřebovat jiný model a pak s tím budu pracovat jako s počástech hladkým dynamickým systémem a budu zkoumat vlastně bifurkace v závislosti na tom, jak se blížíme k té kritické výšce. Děkuji. Taky díky. Lukáš tady. Takže já taky děkuju za prezentaci a chtěl bych se zeptat, možná spíš říct prakticky. Teď tady jste nám prezentoval jednoduchý model. Říkal jsem, že je to velmi daleko od použití v těch kolonách a teď mě by zajímalo, jestli máte nějakou vizi, plán, jak se dostat k tomu modelu té kolony. Tak. Já, ačkoliv jsem teda v současnosti utekl trochu z laboratorní práce, tak pořád ještě jsem v kontaktu se svojí bývalou laboratoří a tam cílem dlouhodobým té laboratoře je přijít na způsob, jak měřit nebo odhadovat takzvanou aktivní plochu. Jo, tady to, co momentálně dělám, vede na to, aby se dala zjistit nějak skutečná plocha. Kolik tam zabírá film na té výplně. Aktivní plocha, to je, jak už tady nakousl pan profesor, každý kousek toho filmu musí být vhodný pro přestup hmoty. Takže já tady postupně zatím stavím nějaký teoretický aparát a v laboratoři zároveň hledají metody, jak to měřit. Jak měřit tu plochu. Takže vlastně jdeme na to takhle ze dvou stran, a v časovém horizontu momentálně je to spíš k 10 letům, nebo tak, je to dlouhodobý záměr, ale postupně takhle se snažíme dostat k tomu. Díky. Co publikum? Máte nějaký dotaz? Tak. Já jsem se chtěla zeptat jako laik, a možná se zeptám trochu hloupě, k čemu vlastně jakoby prakticky slouží ten potůček, jako co tím... Já jako laik bych teda jako, jestli mi to můžeš nějak přiblížit, k čemu vlastně to je, co tím jako zjistím. Tak já tady zkusím naskákat úplně na ten začáteční slide, pardon. Tady vlastně je ta dělící kolona. Jo, to je věc, v chemickém průmyslu prakticky vždycky vzniká ten produkt, co chceme, jako směs. Takže my potřebujeme z toho oddělit to, co chceme dál, to, co chceme prodat a to, co chceme zahodit. Jo, takže do té kolony strčíme směs a spodem nám teče něco, vrchem nám teče něco. Tak to je k účelu té kolony. Teďko k tomu, na co ses konkrétně ptala, tak nahoře je taková, dalo by se říct, sprcha. Říká se tomu distributor kapaliny, je to prakticky sprcha. Z toho tečou čůrky kapaliny a ty čůrky dopadají na tu výplň. Takže ono takhle, z vrchu to dopadne na tu výplň a tam to začne formovat ty potůčky, které se začnou roztékat. To, jak rychle se roztečou a skutečně pokryjou dobře tu výplň, tak to zase se pak využívá pro to, aby se zjistil, jaká je ta aktivní plocha. Přitom. Takže já potřebuji vědět, když mi to z toho distributoru kapaliny, z té sprchy, dopadne na tu výplň, tak jak rychle se to začne roztékat a kdy už můžu očekávat, že ta výplň je pokrytá. Protože třeba v současnosti všechny modely, které pracují s destilací, tak říkají, že ta výplň je pokrytá celá. Dokonale. Což je... Jakmile se řekne něco, že je dokonalé a že je to celé, tak se tomu špatně věří. Tak, stačí takhle? Děkuju. Z potůčku už se stávají čůrky, já si myslím, že je čas to ukončit. Martine, děkuju moc za skvělou prezentaci. Jdeme dál.